it's a long way down. But if you don't look, you don't have to know it. And I could be around. Potom se chodí a neplazí. To catch a fall if you're losing your grip. Can't you see that I come crawling on my knees to get to you, get to you, get to you? Can't you see that I climb mountains just to be next to you, next to you, next to you? Konec. But do you love me like I love you? Don't have to rush if you don't want to. No, dobrý. Ale kdo, viď? Na bolu. Ahoj! To nejelo, viď, co to? Děláš. Jedeme. Dobrý tu. Co jedete? Děti jsou mý. Pojď ještě nahoru, pojď nahoru, šu. Tak pojď nahoru, no. Ale máma se taky snaží. Jeden. Jedeme nahoru. Vše nahoru, pojď. Dělej, pecky. To já nedal s tím mobilem. To já musím bez. Thank you.
jdeme dolů opravit. Mereček našel, vy. Hezky. Koukej, zastřelí ti tam teď. Tak pojď, vem je sem, pojď střílet, pojď. Honem na tátu. A střílej, na tátu. Mačkej. Mačkej. Na tátu. Honem pro balonky. Nazar. Tam sedí, vole, králová mada. Ne, on čo hrát. Čo hrát? Hrát. Hej, jdeme nahoru? Jdeme nahoru? Jdeme nahoru, dělej! Já už jsem tady. Dělej, ty to taky zvládneš. Dělej. Taky to zvládneš. Ty jsi na tohle moc šikovnej. Hustý. Hustý. Dělej, maminko. Dáme mamince ruku, jo? Počkej, musíme mamince pomoct. Přijď na teď. Maminka s tím zápasí tady. Počkej. Dělej, vytáhni maminku. A co ta segra? Tam někde dřepí. Opatrně. Jo, tamhle. Už mi domů bylo, nehraje si s náma. Zvedni nožičky. Zvedni nohy, nohy nahoru. Jedeš taky, mámo? Přijď na teď. Čauky. To love me, to love me.